si nemám prošet, no. Tak to bývá, no. Naštěstí tu máme tři kamery, tak můžeme přestřihávat. Jo, jo. Tak tamhle jde pan Galásek. Dobrý den. Dobrý den. Zdravím vás. Vy jste se našli, tak je to dobrý. Vy jste vůbec nezestárnul. Schudnul jsem asi. Petr Větrovský, to je Lukáš Markovič. Těším mě, těším mě. Jaká byla cesta? Dobrý stav. Všechno? Dobrý den. Všechno. No, strašně rychlá. Na vás všechno, jo? Jsme to... Jsem počítal s těma 14 hodin. No, ale kvědu, my jsme si dali zatím jídlo. Já pomám, tam mám peněženku sice. Tak já vám sem dám port na zvuk. Nebo tady. A tady to bylo. Takže všecko se to stalo spíš z druhé strany. Tak tam přejedeme, no. Přejedem. Můžeme si tam postavit před, no. Jak se prodávají vstupenky, no, a jak se vyjíždí, no, ze stadionu, no, busem. Přejedeme rovnou. Tak než aportuje, takhle či při tím. No, tak teď to můžeme přeskočit. Ještě ne. Počkej, ještě doma. Nebo do té nižší? Díval jsem se 13 let zpátky. Fakt, dva dny, tak to bylo 13 let. 14. pát. Když jsme Honzu vezli do tréninkového centra v Zavazadlovém prostoru. Tady odsud měl vyjíždět autobus z Hráči. Kde seděl Honza? No, ale vyjel teda... Vyjel tady se mnou s mojím autem. Jo. A tam má každý hráč svoje parkoviště tak před zápasem. Tak tam můžeme se zkusit podívat, no, maximálně nás vyhodí, ne? Kde je náš kameraman? Kam nám se ztratil Jirka tady v Německu? Jak to šlo? Dobře. Tamhle ty co nejbliž, jo? A co mám tady dělat? Dal nohou nebo hlavou více toho lovíta? Honza hlavou. Hlavou, jo? Tomu. Jo, tohle je dobrý takhle. A vy jste tu hrál sezon? Dvě. Pohár a sestup. Krásně. Krásné. 100 000 diváků, že? 130 000 diváků na náměstí v Norimberku, to jako, to byla velká sláva, jako to jsem. Tak jo, takže pouštím kameru. Tomáši, jaký bylo vaše první setkání s Honzou? Rozuměl mi. Aby si viděl na lón. Ale to je tak na hodinu ten brat. Není, už je to. Stop. Dobrý, super. Můžeme jim to už povolit práci, nebo to bude rušit ještě? To už je bez zvuku. Vielen Dank! Hallo! Vielen Dank!
Jo, ja. Das ist meine Fußballlehrerin. Nee, ja. Fußball habe ich von dir gelernt. Ich kann nur rennen und köpfen. Rennen und köpfen. Alles klar. U něho jsem začal, v gardě hrát. Mě přitáhl do gardy v Norimberku. Aha. Tenhle. Máš tam kontrakt, jo? Jo. On se staral o ten scouting, no on se tak baví s fotbalem. Bývalý hráč v Norimberku, taky měl úspěchy tady. A je ve scoutingu. Honzo, byl jsi skvělý parťák. Jsem rád, že jsi mě vybral pro svůj film. I když to nemám rád, být před kamerou, tak pro tebe jsem to s radostí udělal. Zasloužíš si to. A doufám, že se film povede. Čau. Tak díky. Děkujeme ti, byl jsi hrozně ochotný. Díky. Jo, rádo se stalo. Pozveme tě na premiéru, doufám, že přijdeš. Jo, snad jo, snad si udělám. Kdy to bude? Únor, ještě... pravděpodobně únor 2021. No jasný, tak jsem... Jo? Ne, únor 2022. 2022, pardon. Jo? Takže já jsem na blízku. Dobře. Jsem v republice, doufám. Tak no. Se těším. Nevíme, jak se bude dařit. To máme, může to být rychlý, my no. My to máme blíž sem než do Ostravy. Jo? No, no tak, to, tak já přijedu. Dobře. Já stejně nemám co dělat bez rodiny, takže... No, já budu mít já tě rád přivítám, tak přijeď. Dobře. Dobrou cestu, šťastnou cestu. Mějte se, rád jsem vás poznal. Čau, čau.